Nazdar stavitelé. Dneska se podíváme na našu novou 319 kolovou. Bagr je vybavený 3D nivelací, takže vám ukážu, jak to funguje od importu modelu až po realizaci povrchu na parkovišti. Pojďme na to. Model mám na flešce, jdeme to dát do bagru. Tady nahoře je displej nivelace, dole je klasický katrácký, to teďka nebudeme vůbec řešit. Na začátku se přihlásím jako operátor nebo strojník, každý tam má něco jiného. Ověřování licence, synchronizuje. Teď tady skočí hláška chyba senzorů, to znamená, že nemám dané antény na bagru, to teďka neřešíme. Strčím flešku do displeje a naskočí importační menu, nebo jak bych tomu řekl. Tady to jenom potvrdím další. Vyberu si tu moju flešku, zkontroluji soubory a dole jenom potvrzuju použití té složky. Naskočí zase hláška, tu jenom potvrdím. Vyberu si, že chci importovat projekty, odkliknu a dám importovat. Tak, teď se vlastně ten digitální model terénu přetahuje do bagru, import úspěšný, potvrdím a jdeme na to. Referenčku bych jednou ruku nepostavil, takže jsem si na to vzal asistenta. Samozřejmě je to strojník z bagru. Referenčka, co to vlastně je? Normálně se tomu, nebo normálně, správně se tomu říká referenční stanice. A ta funguje tak, že posílá korekční data na ten bagr. Jo, teďka to Petr ustavuje pěkně do vodováhy, aby ta tyčka byla svislé. Dole stojí na bodu, to je to červené, dřevěné, to nám dal geodet. A od toho já mám dané souřadnice XY a výšku. Protože bagr klasicky na GPSku ví svoji polohu plus minus metr až 2. Jo, klasicky třeba co máte v mobilu nebo v autě. A tady ta vychytávka slouží k tomu, aby tu polohu zpřesnila. Takže osadíme tam, to co drží v ruce je GPS anténa, která přijímá vlastně signál ze satelitů, které obíhají kolem země. Přišrubuje. Teďka tam máme co? Toto je ta samotná referenčka SPS. Teďka tam přidělává anténu. Ta vlastně přeposílá ty korekční data na ten bagr. Takže tím, že ta referenčka přesně ví souřadnice toho bodu, na kterém stojí, a přeposílá ty souřadnice tomu bagru. Jo, takže ta poloha té lžice se zpřesní z plus minus metr až 2 na plus minus říká se 2,5 cm. Jo, takže když to zjednoduším, chyba při použití GPSky je 2,5 cm. Tak, propujeme kabelí. Chlapom jsem to tak označil, aby to bylo jasné. Černý kabel, černá zdířka, žlutý kabel, žlutá zdířka. Ještě je tam šedý kabel, ten je od baterky, to uvidíme za chvilku. Jo, toto je ten kabel baterie, externí, aby ta referenčka vydržela celý den. Žlutý kabel propojuju do té GPS antény, která, jak už jsem říkal, chytá signál z těch satelitů, přepošle ho do referenčky a ta tady přes tu černou anténu, která je propojená černým kabelem, přeposílá korekční data na ten bagr. Tady máme ještě tu externí baterku, aby to vlastně vydrželo celý den. Vidím, že SV14, to znamená, že už to přijímá kolem nás 14 satelitů. Referenčka je připravená. Jdeme na kontrolní bod, který kontrolujeme každé ráno.
Mezitím ještě teda jsem zapomněl, dáme antény na zadek, používáme 2. Jo, tak to je tam daný stožár, anténu jenom takovým klíčkovým upínákem dotáhnu, připojím tam kabel, který je vyvedený z bagru, nic složitého. Tak rozsvítí se diody, anténa je připojená, teď to postupně všechno nabíhá. Jo, takže mám 2 GPS-kové antény a tady přede mnou to žluté, to je rádio, které přijímá ty korekční data právě z té referenčky. Někdo umí dozadu jezdit stejně rychle jako dopředu. Jak jsem říkal před chvilkou, máme tady ranní kontrolu kontrolního bodu, protože ne každý systém je 100%, vždycky se tam může cokoliv přihodit. Takže my jsme naučení, nebo chlapi jsou naučení, že každé ráno, nebo prostě předtím, než začnou dělat, tak si mají zkontrolovat, že ten systém ukazuje dobře. Takže už mám zapnul nivelací. Tady na šachtě máme výšku od geodeta, která je 207,67 metrů nad mořem. Petr tam dal žicu a dole si zkontroluje. Jo, vidíme 207,67, horizontální přesnost 3 mm, vertikální 10 mm. To znamená, že ta chyba, jak jsem říkal, že je až 2,5 cm, tak teďka jsme v chybě 1 cm. Takže to je perfektní. Tady další vychytávka, co máme na bagroch. To teda vůbec nesouvisí s nivelací, ale musel jsem to natočit. Kleště na rotační hlavě. Takže než aby strojník sebou vozil úvazek, kolega by musel skočit na korbu, uvázat tu desku, bylo by to zbytečně složitá manipulace. Tak to prostě vezme kleště, deska na sobě má vlastně nahoře oko, chytne to a jede. Takže my jsme v podstatě připravení, antény na bagru, referenčka na bodě od geodeta, výška zkontrolovaná, všecko funguje, takže jdem do akce. Dobrý pomocník, ne? Co říkáte? Tady už mám od včerejška vysypanou hromadu, to byla myslím 0,32, nebo z čeho to chlapi dělali, už si to pořádně nepamatuju. Jo, další výhoda rotační hlavy, samozřejmě, toto by mohl dělat i klasický svahovačku, to řekne 90% strojníků, kteří tu hlavu nikdy neměli samozřejmě. Ano, jde to udělat, ale proč si tu práci neulehčí, když si to může takto natočit, nic nevysype za obrubník, prostě má to přesně. Toto taky čtu všude na Facebooku a různých konverzacích, ale většinou to říkají ti strojníci, kteří toto nikdy neskusili. Takže první si to zkuste a potom hažte rozumy. Dobré ještě je, když ráno takto přijede na místo, kde už dělal, přiložit si tu lžicu už na ten hotový povrch a ví, že to má správně. Jo? Kdyby mu to ukazovalo pojď o 10 cm dolů, tak je jasné, že buď včera dělal špatně, anebo dneska, přestože si kontroloval ten kontrolní bod, tak je tam něco špatně. Když to zjednoduším, tak si to rozhrne na hrubo a pak už to na tu nivelaci kontroluje prostě na ty centimetry, jo? Takže teď to nejhorší je vždycky začat, aby chytl správně ten pohyb směrem k sobě a pak když už jede, tak už je to vlastně pohodička, se dá říct, nebo tak to vidím já samozřejmě, no? Ten strojník, ne každý tady toto dokáže. My naštěstí v Imosu máme, troufám si říct, ty lepší chlapy, takže toto pro nikoho není problém. To jsem asi jako zapomněl říct na začátku, jsme na stavbě v Brně, na ulici Bauerova. Teďka vlastně v momentě, kdy toto video zveřejňuji, tak už je to samozřejmě dávno zprovozněné, tady ještě vidíme vpravo Scaniu další bagr, takže teď už se tam jezdí.
Materiál nejezdí z lomu, ale máme ho navozený návěsama na meziskládce. Jo, návěs doveze naraz 30 tun. Tady na tu šestikolku, ty brďo, kolik tam je? 12, 13, tak nějak. Myslím, že to má napsané na korbě. Klápěčky tady nakládá Katroš 444F, což je taky perfektní univerzální stroj prostě tady na ty stavby. Vzadu vidíte, že má zase naklápěcí hlavu, takže nemá naklápěcí svahovačku, jo, jak je zase ve zvyku, ale má naklápěcí hlavu. Takže svahovačka už je klasická lopata, bez bočních písnic, ale všechno dělá ta hlava. Takže vymění si svahovačku, dá si tam klasickou zubatku, třeba 60, a už s tím může dělat taky nějaké šikmé svahy nebo šikmý výkop a podobně. Takže takový detail, ale prostě tomu strojníkovi to ulehčí prácu, zvýší to efektivitu toho stroju, prostě to je nesrovnatelné s klasikou. Čuměl jsem teda čenda jak s tím valí, jo, dopředu, dozadu, jel jak drák, Scania je za chvilku naložená. Ještě se vrátím k té hlavě, tady na tom kopátku. Samozřejmě plno strojníků zase namítne, už to úplně slyším. Dá si tam kladivo, klepe přes tu hlavu a ta je za pár dnů roztřískaná. Samozřejmě dělá i s kladivem, ale když ví, že s tím bude dělat pár dní v kuse, tak si tu naklápěčku prostě sdělá a to kladivo dá přímo na to rameno. Jo, takže je to o tom přemýšlet nad využitím toho stroja. Když to řeknu jednoduše. Tak, skanča je naložená, jede zpátky k bagru. Tady ještě další hodně univerzální auto u nás na firmě. Tatra Phoenix 6x6 z ruku. Jo, to je snad nejoblíbenější auto u nás. Tady vyvážá bordel z toho výkopu té hlavní trasy na meziskládku. Pak tady jezdí nakladač, který má třídící lžicu a ten to vlastně roztřídí na jemnou a hrubou frakci. Jo? Takže tady nejezdí klasická třídička, ale používá se tady na třídění materiálu nakladač. Musím říct, velice šikovným strojníkem. Skanču už máme u bagru. Petr je zvyklý, než aby mu to vysypal s tím autem na hromadu, tak si to radši bere z korby a rozsypává to tam, kde je potřeba. Což teda nedělá jenom Petr, ale je takto zvyklých víc strojníků. Ono je to kolikrát nakonec rychlejší, než aby to měl ze sklopky vysypané všechno na jedné hromadě a furt to musel přehazovat, tak to si to v podstatě vysype podle sebe, kde potřebuje. Já se ještě vrátím k té referenčce. Na některých stavbách totiž tu referenčku vůbec neuvidíte, a i když jsou tam použité GPS-kové stroje. Ono se dá totiž použít korekční data přes internet. Jo, že po republice je udělaných několik referenčních stanic, které přeposílají ty korekční data, že to nemám takto na stavbě. Je to teda pohodlnější pro strojníky, jo, že ráno to nemusí chystat, ale co jsme slyšeli ze Siteku, což je vlastně dealer tady těch trimble nivelací, tak kolikrát se stane, že zlobí signál a podobně. Jo, tady ta referenčka, když to máte postavené na stavbě, tak je to, dá se říct, tutovka. Jsme v kabině, máme tady pohled přímo na displej té nivelace. Když to řeknu, o čem to je, vidíme tam 3D model toho našeho prostředí, tam je ten bagřík, vlevo vidím řez velžicí, vpravo vidím příčňák. Jo, hned když hýbe tím ramenem, tak v aktuálním čase to vidíme, co to dělá. Vlevo je taková světelná stupnica. Nahoře, když to má nahoře, tak to svítí červeně.
když to má přesně na výšce, tak je to na té zelené šipečce, když se dostane pod, je to modře. Velikost té stupnice se dá nastavit, tady Petr to má nastavené myslím na 2 cm, takže každý ten jeden stupínek znamená 2 cm. A samozřejmě to vydává zvukový signál. Když to člověk poslouchá celý den, tak už mu z toho na konci šichty hrabe, když se tak bavím s chlapama. Každopádně dá se tam nastavit hlasitost a jestli to pípá nad, nebo jestli to pípá pod a podobně. To sami slyšíte, co to dělá. Když se přesuneme dolů na spodní část, tak tam vidím 3 čísla, které pořád skáčou nahoru dolů. Řez vlevo, řez střed a řez vpravo. To je vlastně body na té lžíci. Jo, vlevo, uprostřed lžíce a pravý roh. Na té lžíci vlevo nahoře ještě vidím, že uprostřed má takovou zeleno-červenou šipečku a to je vlastně ten bod, ke kterému to vztahuje tu výšku, kterou já vidím nalevo, jak to létá nahoru dolů. Jo, takže on se vlastně řídí v podstatě teďka jenom středem té lžíce. Takže to chvilku sledujte, co mu to prostě ukazuje. Jo, většinu chlapí se řídí a spíš tím zvukem, občas mrkne na číslo, co mu to ukazuje. Jo, každý je zvyklý úplně jinak. A ještě vám řeknu nahoře, na té liště, tam vidíme 0,21. To znamená odsazení od toho modelu. Jo, já v podkladoch jsem dostal, že mám dělat zemní pláň. On teďka dělá nějakou štěrkodrť, takže si to přizdvihne o 21 cm na tu zemní pláň. Takže když udělám ten model, tak to neznamená, že prostě jedu jenom výšku, kterou mám v tom modelu, ale ten strojník si tam může nastavit v podstatě, co chce. Jo, takže když třeba udělám finální povrch cesty, tak já si můžu říct, budu dělat MZKčko, je to 20 cm pod finální povrch asfaltu, on si tam ubere 20 cm. Pod MZKčkem je štěrkodrť, místo 20 si tam dá 40. Jo, takže takto si to tam může všecko nastavit podle sebe. Není to prostě, že udělám model a už s tím nic neudělám a je to hotové. Tady ty malé kleště na té rotační hlavě můžu samozřejmě oddělat. To je otázka pár minut. Nic složitého. A tu hlavu samotnou můžu taky oddělat. Takže když vím, že bagr bude týden stát někde na hromadě, bude nakládat auta, tak tu rotační hlavu odpojím, aby prostě nedostávala takový záhul při tom těžení. To je otázka 20 minut, půl hodiny. No, takže takto na ty dokončovací práce nebo na ty věci, kde potřebuji dělat nějaké složitější věci, to vidíte sami, že prostě je to super pomocník. A když to nepotřebuju, když vím, že by ta hlava dostávala zabrat, tak to prostě oddělám. Jo, to samé, jak jsem mluvil u toho traktor bagru, kdybych dělal s kladivem a vím, že s tím budu dělat prostě další čas, tak to radši dám pryč, než aby se ten bagr nějak ničil, když to řeknu jednoduše. Jo, vidíme, že kolega z lopatou, ten tam v podstatě jenom postává a dočišťuje ty kraje kolem těch obrubníků. Jinak obrovská výhoda použití toho 3Dčka je, že u toho nikoho dalšího nepotřebuju. Jo, takže člověk v podstatě dívá se na lžicu, poslouchá signál a ještě sleduje ten sleduje ten obraz na tom displeji. Takže ne každý si na to zvykne, je to samozřejmě celkem jako složité, nebudu říkat, že je to jednoduchá věc. Zase plno strojníků už jsem četl na Facebooku, nivelaci nepotřebuju, udělám to od oka. Samozřejmě, jde to dělat od oka. Tady Petr z začátku si říkal, jak já to budu používat, na co mě to bude, protože řeknu na rovinu, je to jeden z nejschopnějších strojníků u nás, jako ve firmě. A musím říct, nebo on i říká, že prostě si na to zvykl. Nemá to v první řadě, že se podle toho řídí, ale je to prostě obrovský pomocník. Hnedka vidí, že je ta výška správně.
tak to by udělal třeba 2metrový úsek. Musel by tam naběhnout jeden kolega s nivelákem, druhý kolega s laťů, překontrolovali by to a řekli by, no daj to ještě 3 cm nahoru. On v celém tom úseku těch 2 metrů by to musel zase celé upravovat znova. Tak toto vidí aktuálně hned. Je to bez lidí, tady samozřejmě vidíme, že se furt někdo kolem toho motá, ale to jsou chlapi přičmandávači, kteří to tam prostě dočišťují a dělají ty věci, kde to bagrem neudělá. Když tam kopal s kobelkem tu zemní pláň, tak venku pršalo, bylo hnusně, chlapi byli zalezení v autě, to jim asi nikdo nesmí zazlívat, nebo nemůže. A bagr tam prostě kopal v dešti a jel, jo, nikdo tam nebyl potřeba. Tak to by tam museli chudáci dva stát v dešti nebo v zimě mrznout. Toto je prostě neskutečná pomoc, kterou musí každý, na to musí každý přijít sám, to jako nemá cenu to tady furt vysvětlovat dokola. Řešilo se, jestli se to bude dělat graderem, nakonec kvůli tým ostrůvkom se vymyslel, že se to bude dělat takto bagrem. Celá ta stavba, to co teďka vidíte, všechno je to dělané v 3Dčku. Jo, na 3D digitální model terénu. 2 kruháče, tady různé obslužné cesty, 2 velké parkoviště, hlavní trasa. Ten 3D model to zpracovávám já. A probíhá to tak, že vlastně stavoš si řekne, budem to dělat na 3Dčko, já si od projektanta vyžádám podklady, což znamená situace té stavby, to potřebuju v DVGčku, abych to nahrál do programu. Program se jmenuje Trimble Business Centrum, to je přímo od Trimble, což je dodavatel těch našich nivelací. Pak vždycky k tomu potřebuju nějaký podélňák a příčňák, jo, podélný řez, příčný řez. A tady z těch 3 podkladů já vlastně v tom softwaru, v tom programu zpracuju 3D model té stavby. Udělá se jeden model a může na to jet jako nespočet strojů. Tady jsme měli hlavní trasu, kopalo pásové kobelko, 38 tunový bagr, ty konstrukční vrstvy tam dělal grader, kdyby jsme chtěli, pošle se tam dozer, může to dělat dozer. Jo, tady ty složitější věci, kde se grader nedostane, dělalo se to bagrem. Takže z jediného zpracovaného podkladu neřeším tam už na stavbě geodety, který by to tam musel vytýčovat. Takže obrovská výhoda je i tady v tomto, že je to všecko v tom bagru nebo v tom dozeru, v graderu, vlastně v čemkoliv. Jako nějaké představení té 3D nivelace na bagru, snad se vám to dokázal nějak rozumně popsat a vysvětlit a usnadnit. A jestli to někoho zajímá víc, tak samozřejmě pište mě dolů do komentáře, když budu vědět, rád vám na to odpovím.
Možná jsem tady řekl nějaké nepřesnosti, nepravdy. Je to možné, neříkám všechno na 100%. Takže to mě když tak taky opravte. Jo, stavba je to obrovská. Využití toho 3Dčka tady bylo v podstatě každodenní. Jo, měli jsme tady kolegy stavoše, kteří k tomu byli ze začátku takový skeptičtí. Pak když viděli ty výhody a ty schopnosti toho systému, tak teďka dokážu říct, že na další stavbě už by to chtěli znova. Takže děkuji za sledování. Mějte se pěkně. Ať to fičí z pohraničí.